Dobrý večer, vážení posluchači a kolegové obchodníci. Je mi velkou ctí, že vás dnes večer mohu provést webinářem na téma obchodování Ichimoku. Za mě je to jeden z mých oblíbených technických indikátorů. Sleduji ho každý den. Vidím v něm největší sílu, že se dá aplikovat na všechny trhy. Samozřejmě budou tam určité rozdíly při aplikaci na forexový trh nebo na trh s komodity. To si všechno proberem. Já vás ještě jednou všechny vítám. Poprosím vás znovu o zpětnou vazbu, zda mě dobře slyšíte. V případě jakékoliv otázky poprosím o váš příspěvek do políčka questions. Ještě bych se rád zeptal, dnes tu máme poměrně dost posluchačů, jenom jestli jste reální klienti, nebo pouze začínáte, jste noví. Tak, máme tu mix všeho možného klasicky, což je samozřejmě skvělé. Někdo z vás už se setkal s Ichimoku? Používáte ve vašem obchodování? Dobrá, tak je tu hodně negativní reakce, že je to pro vás něco úplně nového. To mě samozřejmě těší, protože o toho jsme tady, abych vás naučil něco nového. Tady pojďme na to. Tak, ještě než začneme, jedna formalitka. Samozřejmě je potřeba si vědom rizik, které jsou spojené s obchodováním CFD kontraktů. Veškeré tyto rizika jsou popsány v našich obchodních podmínkách. I veškeré příklady, které dnes večer uvedu v rámci obchodování, prosím, neberte jako konkrétní obchodní doporučení. Je to pouze můj názor, tak abych tuto prezentaci dnes mohl připravit pro vás co nejefektivněji. Skvěle. Na začátek mám zde pro vás screen první setkání s Ichimoku Kintohayo. Jaký je váš dojem? Co si o tom myslíte, když to takto vidíte poprvé? Máme tu nějaké technické problémy. A dobrá, tak. Skvěle, už jsme připraveni. Ještě jednou dovolte, abych vám ukázal předcházející screen ohledně rizik spojených s obchodováním CFD a teď už nám nic nebrání prezentaci. Tak, ještě jednou. Zde vám představuji Ichimoku Kintohayo. Jaké jsou vaše první dojmy? Chápu, že pro některé z vás to může být naprostý chaos. Ale jak se dnes dozvíte, zjistíte, že je to naopak velmi jednoduché. Ichimoku jakožto technický indikátor vznikl někde v 70. letech, kdy byl poprvé publikován. Byl vynalezen žurnalistou Goichim Sododou s jedním záměrem. Pokud možno zobrazit co nejvíce informací, ale zároveň tak, aby to zabralo co nejméně času při studování tohoto grafu. A to se myslím, že povedlo. A dnes vám ukážu, jakým způsobem to číst. Tak, mám tady vaše názory, že je to velký zmatek. Opět, vůbec se tomu nedivím, jakožto první setkání s tímto indikátorem. Ukazuji vám na schvál tento screen, protože věřím, že na konci, až si ho ukážeme znovu, tak budete mnohem, mnohem chytřejší. Tak, jakým způsobem se dnes na Ichimoku podíváme? Samozřejmě nějaké základní představení, které jsme udělali. Jenom vám rychle povím, jak to zobrazit ve vašich obchodních platformách, ať už máte MetaTrader 4 nebo XStation. Lehce si povíme o způsobu výpočtu jednoduchých veškerých komponent daného indikátoru. Určitě uděláme si rozbor, představíme si každý komponent. Uvidíte, že tam bude spoustu obchodních signálů. Samozřejmě je na nás, na obchodnících, jakým způsobem zabudujeme danou strategii do našeho systému. Ukážeme si, jak se vyhnout špatným signálům.
povíme si něco o celkově o tržní situaci, co nám tento technický indikátor bude zobrazovat. Kombinace s dalším nástrojem technické analýzy je rozhodně doporučováno, i když Ichimoku je velmi platný, velmi dobrý, není to svatý grál, žádný takový svatý grál neexistuje, ale hlavní výhoda všech indikátorů je, že vám dává určitou statistickou výhodu na to, jak vyzrát na trhy. Díky tomu při připočtení správného money managementu, řízení rizika, vy poté můžete být úspěšní obchodníci a to je naším záměrem v rámci naší edukace, to, abyste vy byli dlouhodobě ziskoví obchodníci. Samozřejmě ukážem si veškeré možné obchodní signály, které nabízí Ichimoku, hlavně tedy ty základní. Povíme se, na co všechno je dobrý. Jsou to vstupy, výstupy z obchodů, určování stop lossu, take profitu, určování trendů. Opravdu ten nástroj je velmi mocný. Tak, pojďme se tady pustit k jednotlivým komponentám Ichimoku. Jak zde vidíme, začne velmi zlehka. Abych vám pomaličku oddělil jednotlivé části, zde mám šipkou označenou cenu. Jo, pokud vím, je to DAX z dnešního dne, je to hodinový timeframe. Zde máme první komponentu Ichimoku. Jedná se o takzvaný Tenkan-sen, neboli anglicky conversion line. Je vypočítán způsobem, že se vezme nejvyšší high předcházejících 9 period a nejnižší low předcházejících 9 period a toto se vydělí dvěma. Jednoduše řečeno, bychom mohli to nazvat určitým klouzavým průměrem, jenom abych vám to zlehčil. Jak sami dobře vidíte, tato conversion line neboli Tenkan-sen velmi blízko kopíruje cenu. Jo, je to, jak jsem říkal, bráno z 9 předchozích svíček. Zde máme žlutou barvou označen Keijun-sen, kterou anglicky budeme nazývat baseline. Nebojte, na konci mám pro vás zde zobrazeny veškeré možné způsoby, jak je můžeme oslovovat. Dneska klidně můžeme používat názvy jenom žlutá, pokud je vám to sympatičtější. Jakým způsobem se vypočítává Keijun a co nám označuje? Stejně tak jako convergence line, jako ta modrá, se jedná svým způsobem o určitý klouzavý průměr. Ačkoliv způsob počítání je jiný. Bere se 26 předchozích svíček, jejich absolutní high a zároveň absolutní low a z toho se udělá průměr. Co nám to o sobě říká? Je to o něco pomalejší indikátor vývoje dané ceny, bude o něco stabilnější a spíše nám bude ukazovat dlouhodobější trend namísto tedy toho modrého, který bude reagovat na ty malé výchylky v rámci ceny. Tak, to máme dvě komponenty, ještě nám zbývají tři. Tak, jedná se o Senkospen A, který budeme používat pro vykreslení mraků. Mraky, doufám, jsou krásně vidět, velmi jednoduše. Střídají se nám červený, zelený, opět červený. Tyto mraky jsou vykresleny pomocí právě těchto linií Senkospan A a Senkospan B. Pro naše potřeby ta horní Senkospan A budeme nazývat zároveň určitý leading, to, že je napřed, je rychlý, na základě výpočtu, který si uvedeme později. V tuto chvíli Senkospan B se počítá na základě 52 předchozích svíček. Takže metodika výpočtů u mraku je trošku jiná, ale na druhou stranu opět je k tomu důvod. To si povíme později. Posledním činitelem Ichimoku je takzvaný Chikospan, neboli lagging, to znamená je pozadu. V tuto chvíli vy to nevidíte, ale tento indikátor je zpožděn o 26 period. Co nám to ukazuje? Ukazuje nám to aktuální uzavírací cenu instrumentů, tak, abychom to mohli porovnat s cenou před 26 dobami.
Je mi jasné, že v tuhle chvíli je to opravdu hodně informací, ale všechno si to rozeberem postupně. Tak na zopakování, abychom si byli jasní, že všechno známe. Dneska Tenkancen neboli Convergence Line bude modrá, Kyujinsen žlutá neboli baseline, poté mrak, který je tvořen dvěmi křivkami, Senkospen A a Bčkem a závěrem takzvaná opožděná linie či Kouspen. Jaké máte z toho pocity v tuhle chvíli? Už víme trochu více, samozřejmě furt je to velmi okrajové a dostaneme se k tomu. Tak, zatím dobré, držíme si všichni to. mám zde názor, že to je harakiri, hezké. Dobrá, tak pojďme dál. Pojďme si to postupně rozebrat. Ukážem si signály u každé z těch komponent. Uvidíte, že za 20 minut budete odcházet a budete mnohem chytřejší. Tak, teď si rozebereme Tenkancen a Kyujinsen. Jak jsme si říkali, jsou to ty dva rádoby klouzavé průměry. Jak jsem říkal, ten modrý pro nás, takzvaná Convergence Line, je vypočítána z 9 předchozích svíček. Jo, důležitá informace, dále to nemusíme rozebírat. Ta žlutá Kyujinsen, neboli baseline, je počítána stejným způsobem, ale místo 9 bereme 26 svíček. Tak, zde to máte hezky rozepsáno. Díky tomu jedna z nich je živější, v tomto případě modrá, a vidíme aktuální odchylky ceny. Místo toho ta žlutá nám ukazuje dlouhodobější trend vývoje ceny. Můžeme je obchodovat úplně stejně jako klouzavé trendy. To znamená formou křížení, formou jejich role jakožto support, jakožto resistant. Tak, v tuhle chvíli si ukážem, jakým způsobem tedy obchodovat na základě těchto dvou komponentů Ichimoku. Bude to křížením. To znamená, že já vždycky chci obchodovat do směru, který mi ukazuje ten rychlejší klouzavý průměr. To znamená, v tuhle chvíli chci najít takové signály, kdy mi modrá linie křižuje tu žlutou, ve směru, do kterého chci obchodovat. To znamená, pokud hledám dlouhé pozice, chci najít takové signály, kde mi modrá protíná tu žlutou ze spoda. Pokud bychom to otočili, hledali krátké pozice, hledám takové, které mi ukazuje opět ta modrá čára tím, že protne žlutou ze zhora. Jak máme vysvětleno zde dole, v tom žlutém rámečku, to je naše pravidlo, na které se teď řídíme. Hledáme takové situace, kde je modrá výše než ta žlutá, s tím, že načasování obchodu dáme na křížení. Tak, mám pro vás teď otázku, kde vidíte vstupy do dlouhé pozice. Zde mám pro vás připraveno několik možností, tak poprosím o komentář do zpráv, kde vy vidíte vstupy do dlouhé pozice. Jasně, velmi jednoduché, všichni jsme porozuměli. Tak, 2 a 5. Jo, jak jsem zmínil, pravidlo platí, podívejte se na výsledek daného obchodu, jakým způsobem to dopadlo. V tuto chvíli bychom byli ziskoví. Jo? A v tuhle chvíli se bavíme pouze o 20% daného indikátoru. Tak, skvělé, pojďme dál. Další v pořadí se zaměříme na mrak, na cloud, zároveň označován jako Kumo. Mám zde připraven graf H1, takže každá svíčka představuje 1 hodinu. Jak už jsem zmínil, mrak je vykreslován dvěmi liniemi, tou rychlejším Ačkem, který bude vždycky zelený, a pomalejším Bčkem, který je červený. Já si zde připravím tušku, tak abych vám to mohl ukázat.
To znamená, pokud Ačko je větší než Bčko, tak nám z toho vznikne zelený mrak. Například v tomto případě. Jo, vidíme, že ta zelená je na vrchu. V tu chvíli nám to definuje uptrend. Já v tu chvíli mohu vyhledávat pozice do dlouhého obchodu. Jo, pokud naopak zelená je menší než ta červená, jakožto v tomto případě, mrak je rázem červený a to mi indikuje možnosti pro obchody v krátkých pozicích. Celkově, jak jsem zmínil na začátku, vytvoření Ichimoku bylo z toho důvodu, aby bylo všechno jasné na první pohled. A myslím, že se shodneme v tomto případě, že vám stačí opravdu jenom pár vteřin, abyste zjistili, jaký je aktuální trend, jakým způsobem nám tento trend osciluje. Jo, jasně vidíme, zelená je uptrend, červená downtrend. Jak už jsem zmínil, je to jedna hodina, reaguje na otázku pana Michaela. Tak. V tuto chvíli, jak obchodovat samotné mraky? Velmi jednoduše. Poté, co si zjistím, jestli se jedná o uptrend nebo downtrend, hledám vstupy do pozic v daném směru. V tuto chvíli vidím, že dochází k uptrendu. V této chvíli já bych na základě tohoto pravidla mohl vstupovat v tomto místě například. Tak, prosím, pro studování tohoto pravidla opět pro vás mám připravenou otázku, abyste mi našli ty nejkvalitnější vstupy do obchodu. Bude jich tam víc, už teď si připravíme rozdíl mezi silným a slabým signálem, tak poprosím, abyste mi napsali opět vaše názory, kde podle vás dochází k tomu silnému trendu, kam byste vy vstupovali. Jo, může to být nějaké proražení toho mraku ve směru následujícího trendu například. Nebo opět křížení ceny s tím mrakem. Tak, máme tady otázky 248, 48. Tak, poměrně se shodujete, dokonce sedmička, tak pojďme si ukázat, co jsme vyhodnotili. Tak, já jsem také našel ty tři obchody 248, s tím, že 48 jsem dal do závorky. Protože v tuhle chvíli už nám přichází na scénu i případný management. Jo, znamená to nějaký váš maximální ztráta, kterou jste schopni přijmout, nastavení stop lossu, jo, rozhodně důležitý faktor. Pojďme si tady rozebrat ty dané obchody. Takže první dvojka, naprosto jasný, cena je nad mrakem, znamená jedno pravidlo bylo splněno, zároveň dochází potvrzení uptrendu právě barvou mraku, takže zde je jasný vstup do obchodu, jak se mi vidíte, dopadlo by to pro nás dobře. Stop loss opět velmi nízký, to znamená, mohli bychom umístit na horní stranu toho mraku nebo na spodní, opět v závislosti na struktuře trhu a hlavně na našem money managementu. Vždycky spodní hrana mraku v dlouhé pozici bude silnější než ta horní, z toho důvodu rozdílné metodiky výpočtu těch hodnot. Jak jsme si zmínili, ta horní je vypočítána z rozdílu, nebo takhle, z průměru, conversion line a baseline. K tomu se dostaneme. Zatímco Senko Span B je počítána dlouhodoběji. Jo, jsou to skoro data z 3 měsíců. Takže pokud nám nějaká hladina má udržet daný obchod, tak to vždy bude ta druhá, jo? Ta vzdálenější od té ceny. Pojďme si rozebrat další dva, které jste zde uvedli. Byla to čtyřka a osmička. Jasně, čtyřka v těchto místech, protože opět máme cenu pod mrakem, dochází zde ke změně potvrzení downtrendů. Proč se to mně nelíbí? Z jakého důvodu? Protože pro mě už tam přichází na hranu, nebo na
do rovnice daný stop loss. S porovnáním s tímto obchodem, jo, vidíme, samozřejmě teď nedokážeme říct, kolik je to bodů. Nemáme zde osu. Ale pokud bychom vstupovali zde, tak vidíme, že tento stop loss je x násobě větší. Takže zde bychom se museli rozhodnout na základě našeho money managementu na naší maximální ztrátě na daný obchod. I tento vstup, jo, dopadl dobře, byl bychom shortu, to znamená pěkný zisk. Co se týče toho posledního osmičky, jasně, opět potvrzení obou pravidel, cena nad mrakem, zároveň potvrzení uptrendu daným mrakem, je v závorce opět z toho důvodu poměrně velkého stoplosu relativně vůči tomu prvnímu, ale jinak samozřejmě signál je to čistý. Je všechno srozumitelné? Samozřejmě, jak mám zde napsáno nahoře, tak mrak se nám tvoří od 26 period kupředu. To vysvětlím více v dalším slajdu, máme to zde i popsáno. Jo? To znamená, že my vytvoříme tu danou hodnotu mraku a posune se dopředu. Tímto způsobem můžeme predikovat nějaký budoucí směr daného instrumentu. Tak, všechno je jasné, je to dobré, pojďme tedy dál. Samozřejmě, pokud uvidíte v mraku takto horizontální hladinu, znamená to, že se jedná o významnou hladinu supportu nebo rezistu. Opět, tuto křivku nebo tuto horizontální liniu uvidíte spíše vždy na ty protilehlé straně toho mraku. Opět vychází to z toho důvodu, z metodiky výpočtu dané křivky. Jo, to znamená, že v minulosti, a v minulosti myslíme 52 předchozích svíček, což se může rovnat datům z 3 měsíců. To znamená, že ta cena na této hladině nějakým způsobem se zachovala vždy stejně. Jo, proto je tohle dobrý ukazatel buď supportu nebo rezistentu. Opět záleží, na které jsme straně. V tuhle chvíli by se vyplatilo zkusit například breakoutovou strategii, jo, kdy ten stop loss opravdu mám velký malý a posouvám ho přímo na okraj toho mraku. Jo, zde jsem chtěl ještě uvést pro příklad právě konkrétní rezistent. Jo? V tomto případě vidíme, že opravdu cena se tam dvakrát přiblížila a je to otázkou několika bodů, jo, kdy došlo k opětovnému odrazu. Tak, mám zde otázku na výstup z obchodu, k tomu se dostaneme. Tak, poslední komponenta našeho indikátoru je Chico span nebo lagging span. Křivka, která je pozadu, jo, ukazuje nám aktuální cenu, akorát je zobrazena 26 period zpátky, z toho důvodu, abychom mohli porovnat aktuální cenu a právě cenu, která byla před 26 periodami. Tak, opět je to z toho důvodu ve smyslu celého Ichimiku, tak, aby to bylo jednoduché pro oko, abyste během několika vteřin zjistili, že ano, tato cena splňuje podmínku, ne, tato cena nesplňuje podmínku. Takže, jak jsem zmínil, jedná se pouze o aktuální cenu posunutou 26 period nazpět, s tím, že jediné, co hledáme, jediné pravidlo, které zde je, pokud aktuální cena je vyšší než cena 26 svíček zpátky, je to pro nás buy, je to pro nás určitá indicie, že je tam potenciál pro pokračování trendu. Pokud by samozřejmě aktuální cena byla pod tou cenou, která byla před 26 periodami, je to pro nás signál, že tam může docházet ke změně trendu a případný potenciál pro medvědí trh.
Tak v tuhle chvíli jednoduchá otázka, co nám toto indikuje na základě pravidla, které se vám zmínil. Jasně, jednoduchý buy. Tento graf je použit z dneška, je to denní graf na DAXu, takže určitě napište si někam do poznámek a případně ho můžete sledovat následující dny. Zjistíme, jestli se nám to na základě tohoto jednoho komponentu Ichimoku podařilo odhadnout správně. Tak, v tuhle chvíli znáte veškeré komponenty. Jak jsem říkal, když se rozebereme jednotlivě, nejsou těžké, jo, naopak jsou velmi jednoduché. Tam se dávám to všechno smysl, protože teď se chystáme zpátky do grafu, který jste viděli na začátku, kde si ukážeme všechno najednou. Všechny ty pravidla dáme dohromady a zjistíte, jakou fantastickou úspěšnost má tento indikátor. Tak, jsme zpět, kde jsme začali. Je to kompletní obrázek. Tak co byste v tuhle chvíli dělali? Jakým způsobem byste se na to podívali? Začneme jednoduše. Podíváme se na trend, podívám se na mrak. Vidím zde jasnou kombinaci downtrend, následován dvěma uptrendy a poté downtrend. Hned vidím poté. Samozřejmě, soustředím se na cenu, zjistím, jakým způsobem, co mi dělá Tenkan-sen, Kijun-sen, neboli Convergent Line, Baseline. To jsou ty dva rádoby, klouzavé průměry hned u ceny. Pojďme se tady podívat, pojďme si rozebrat jednotlivé obchodní příležitosti, které v tomto grafu jsou. Je jich tam opravdu poměrně hodně. Takže já mám pro vás tady připraven opět je malý úkol s tím, že v tuto chvíli poprosím o hledání signálů ideálně pro vás těch nejčistších, kam byste vy vstupovali na základě tohoto grafu, na základě Ichimoku indikátoru. V tuhle chvíli poprosím 1 až 6. Kde je pro vás nejčistší obchod, kde byste naopak neobchodovali? Dávám ještě minutku. Protože samozřejmě tím, že to vidíte poprvé, tak možná chviličku potrvá, ale v tuhle chvíli máte veškeré informace, jak to studovat. Dobrá, takže odpovědí je poměrně hodně, tak pojďme na to. Obchody mám označené, nebo signály mám označené třemi barvami podle kvality. Jo? S tím, že ten nejlepší, nejčistší signál, který bude splňovat veškeré mé pravidla, nebo pravidla Ichimoku, jsou zelené, ty průměrné budou žluté a ty, které splňují jednu nebo dvě, tak budou červené. V tuhle chvíli máme zde na jednice takový průměrný signál. Z jakého důvodu? Cena je nad grafem, dochází tam k určitému breakoutu, ale cloud v tu chvíli vidíte, že dlouhodobě ukazuje downtrend. Kdybych chtěl spekulovat na nárůst ceny, mám zde splněny dvě podmínky, jo, případně tři. My můžeme jenom spekulovat v tomto případě, kde by v tomto případě byla takzvaná Chikuspen Legin, jo, jestli by byla pod cenou nebo nad minulosti. Ale v tuhle chvíli máme zde dvě podmínky. Jo, je to nad cloudem a tyto ukazatele jsou seřazeny správně, to znamená, ten rychlejší je blíže ceně, ten dlouhodobější nějakým způsobem následuje. Takže kde bychom mohli vstoupit do báje, je to tak průměrný signál, vidíte, že bychom vydělali. Zde máme další signál, který je tedy špatný, hned vám řeknu z jakého důvodu. I když zde dochází ke změně trendu, je zde definován uptrend v podobě červeného cloudu, zeleného mraku, je to tak všechno v tuhle chvíli, jo? Protože vidíme, že zde klouzavé průměry se skřížily na opačnou stranu, to znamená, že tam mohlo došlo k nějakému pullbacku, nějaké korekci, případné konsolidaci a na základě tohoto obchodu bychom neměli vstupovat. Dobře vidíme, že bychom nejspíše dostali break-even, případně stop-loss.
Tak, zde máme nádherný signál, zelený. Kdo z vás tento viděl na čtyřce? Moc krát jsem ze čtyřku neviděl. Tak, moc vás nebylo. I když tento obchod nakonec nedopadl dobře, i tak měl veškeré aspekty úspěšného obchodu. Jo, jak vidíme, začíná to zeleným cloudem, potvrzený uptrend. V tu chvíli convergence line a baseline jsou dobře seřazeny, cena nad grafem. Pokud bychom se podívali zpátky, takhle 26 period, tak by zároveň také nám to ukazovalo, že lag in line je nad cenou, která byla v minulosti. Teď se mi tam zobrazil další čistý signál, který už vidíte, že by byl skvělý. Jo? Tam byl krásný potenciál obrovského zisku, zde jsou splněny všechny čtyři podmínky a zároveň je tam malý stop loss. Jo? Když se na to podíváme zblízka, zelený cloud, cena nad grafem, v tuto chvíli nám klouzavé průměry splývají, jo, což je v pořádku, můžeme to brát, že je to dobře. A když se podíváme na leg in line, tak vidíme, že v tuto chvíli byla nad cenou. Takže krásný signál na vstup. Takže celkem, když se rozebereme první půlku tohoto grafu, byly tam čtyři signály, dva velmi dobré celkově. Jo, i ty další dva by skončily dobrou úspěšností, v nejhorším případě break-evenem, jo, pokud bychom přetáhli stop loss na hladinu vstupu. Teď vás poprosím o analyzování druhé části grafu, takže 6 až 11, schválně, co tam najdete. Tak, ve většině případů se shodujete na sedmičce, na jedenáctce. Mám tu názor, že i nic. Takže sedmička, desítka, jedenáctka vítězí. Tak, pojďme se na to podívat. Tak, začneme. Sedmička. Signál tam je. Není úplně nejlepší. Signál tam je na základě toho, že dojde překřížení. V tuhle chvíli nám teda ten rychlejší indikátor modrý ukazuje směr potenciálního obchodu. Dobrá, ale krom toho to je tak vše. Jo? Vidíme, že cena není pod mrakem v našem směru obchodu. Pokud bychom se podívali zpětně na leg line v tu chvíli, ano, tato podmínka je splněna. Jo, takže máme nějakých 24 signálů nebo 24 podmínek, které by nám podpořily tento obchod. Jo, zároveň, jakmile dojde k proražení breakoutu skrz mrak, tento trh dává čím dál tím více smyslu, ale pořád to není čistý signál, jelikož nejsou splněny všechny čtyři podmínky. Jo, zde jsme ještě teda přeskočili jeden, kde to bylo o něco lepší, ale samozřejmě to už záleží na vás, jak moc budete pečliví, jak moc budete trpěliví a jestli si dáte určitou odchylku od těchto pravidel, nebo budete čekat na všechny čtyři. Jo, která přijde v rámci toho samého trendu o něco později, samozřejmě v tu chvíli už ten potenciál toho zisku se mnohem zmenšil, ale i tak, kdybychom vstoupili na základě tohoto, vidíme, že všechny čtyři podmínky jsou splněny. Jo, to znamená, mrak je červený, potvrdil nám downtrend, v tu chvíli modrá a žlutá jsou řazeny správně, to znamená, že ta modrá je blíže grafu, více reaguje na danou volatilitu daného instrumentu. Co se týče leg in line,
kterou si ukážeme za chvilku, tak ano, je v pořádku, protože je níže než cena před 26 periodami. Další signál na desíce, překřížení neboli zrušení tohoto trendu. V tuhle chvíli bychom mohli vstupovat do báje. Jak vidíte, tento obchod by se povedl, avšak samotný signál není natolik silný, natolik čistý, abych já osobně do něj šel. Zde už se nám něco zlepšuje, jakmile dojde k proražení cloudů, ale jak vidíte, je to v rámci ustáleného downtrendu, jo, který je definován tímto mrakem. A buď bychom mohli zde vstoupit, nebo si počkat na zelený mrak. Samozřejmě je to otázka našeho money managementu, naší míry rizika vůči zisku. Samozřejmě štěstí přeje odvážným. Jo? Takže pokud bychom vstupovali samozřejmě hned zde, na základě prvního signálu, je zde potenciál na zisk mnohem větší, než bychom si čekali na něco bezpečnější signály. Samozřejmě velikost stop lossu se definuje, jo, od tohoto rizika. Zde tento stop loss, přiznám se, že ani není jasně definován. Jo, byl by to například nejnižší low. Jo, v tuhle chvíli, pokud jsem zde už, vím, že buď to můžu dát na horní hranu mraku nebo na tu spodní, mám tam určité vodítko. Jo. V tuhle chvíli je to velmi riskantní, samozřejmě velikost zisku, jo, je adekvátní. Je tam prostě za ten risk z té odměněny. Tak, pokud bychom to měli sumarizovat, tak druhá polovina grafu nám tedy ukázala celkem 6 signálů, z toho jeden velmi silný, ale zároveň ty všechny ostatní by pro nás dopadly dobře. Jo? Když se zpětně podíváte na ty kolečka, tak vidíte, že vždy jsme se jakoby trefili do toho směru. Mám zde poznámku MM, money management, jo? Opravdu alfa omega obchodování, samozřejmě lidská psychika, jo? Je na vás, jak k tomu přistoupíte, v tuhle chvíli máte veškeré nástroje. Tak, je všechno jasné ohledně tohoto grafu, chtěli byste nějaký signál ještě objasnit? Toto je time frame 1 hodina, abych odpověděl otázku pana Libora. Jo, že každá svíčka představuje 1 hodinu, celkově Ichimoku bych používal minimálně na 30-minutovém grafu hodina, den. Jo, myslím si, že 5-minutovka, minutovka v žádném případě. V tu chvíli máte obrovské množství signálů, které pro vás nebudou dobré. Kde dávat take profit? Tak samozřejmě je to trendový indikátor, takže proč vystupovat z daného obchodu, pokud například daný trend ještě funguje? Takže bychom si mohli počkat opět na nějaký protichůdný signál, že může dojít ke změně trendu. Může to být například opět překřížení modré nebo červené, samozřejmě přiblížení k mraku v rámci supportu, rezistentů. Jak říkám, je to opět na vás. Pokud sami uznáte, že se blíží změna trendu, Ichimoku vám ty informace dá. Samozřejmě samotný směr toho mraku sám o sobě říká poměrně dost. Pokud vidíte, tento jde silně nahoru. V tuhle chvíli například není nutno vystupovat, jo, můžu přetáhnout stop loss na break even, v tu chvíli můžu pouze získat. Ten opravdový signál, nebo ta jeden ze signálů na změnu, přichází v těchto místech. Můžu vystoupit zde, nebo zde. Samozřejmě, jak říkám, je to na každém, těch možností je hodně a nedá se exaktně říct, kam dát take profit. Tak na závěr, jelikož čas nám hrozně letí, abych to shrnul. Je to výborný indikátor na čisté signály. Sami jste viděli, že si ty signály můžeme rozdělit do několika úrovní na základě toho, tomu přizpůsobit
money management, jo, na ty čistší signály můžeme například riskovat více peněz, na ty horší může ten break-even nebo stop loss dávat velmi blízko. Opravdu ty možnosti jsou na každém z vás. Jak jsem říkal, je to jednoduché. Teď bychom se na to podívali znova. Vy už víte, co to přesně představuje. Jsou to nějaké samozřejmě klouzavé průměry počítané jinou metodikou, ale je to na základě ceny. Je to na základě historické ceny, kde pomocí nějaké predikce my predikujeme budoucí vývoj trendů. Rozhodně bych kombinoval časové rámce. Vždy bych se podíval na ten vyšší právě z důvodu získání toho hlavního trendu a poté bych se vrátil do menšího timeframeu a hledal vstupy do pozic v daném směru. Jo, někdo z vás může obchodovat pouze v trendu, já jsem zastánce toho, že trend je váš nejlepší kamarád, ale je zde možnost obchodovat nějaké pullbacky nebo korekce, konsolidace a tak dále. Opravdu možnosti je dost, jo, jak jsem zmínil. Určitě nebál bych se to kombinovat s dalšími indikátory technické analýzy, například s oscilátorem. Jo. Pomocí Ichimoku si zjistíte trend, pomocí oscilátoru si můžete najít lokální minimum nebo maximum, úplně vyšperkovat si ten daný vstup do toho obchodu. Rozhodně Fibonacciho nástroje také slouží velmi dobře při definování například stop lossu. Tak samozřejmě, pokud máte nějaké další otázky, tak se jim budu moc rád věnovat dalších pár minut, ale opravdu čase už moc nemáme. Já doufám, že se vám to všem líbilo. Jo, opravdu je to indikátor, který by potřeboval více času, ale já si myslím, že jste dnes dostali základní informace, jo, že teď v tuhle chvíli máte určité vodítko, jak to studovat. Rozhodně, jo, určitě je potřeba se tomu věnovat. Není to o tom, že během půl hodiny budete expert Ichimoku, v tom žádném případě. Já doufám, že se vám to všem líbilo. Samozřejmě ocením zpětnou vazbu na e-mail. Pokud byste například chtěli části prezentace, tak se můžeme nějakým způsobem dohodnout, to mi určitě napište. Samozřejmě tento webinář bude v našem archivu. V tuhle chvíli není lehčí cesty, než si založit reálný účet a získat veškeré benefity. Jedním z nich právě archiv, jo, tímto způsobem na našich stránkách. Tímto bych vás rád pozval na další epizody našeho cyklu technické indikátory, s tím, že v úterý nastoupí kolega Dan Bartoň s pivotními body a právě Fibonacciho nástrojů. Takže dneska jste dostali Ichimoku, zmínil jsem Fibonacciho, jo, takže doporučuji, myslím si, že vám to zase dá část té skládanky do té mozaiky a spolu se uslyšíme, pokud budete mít zájem, příští čtvrtek, kdy se podíváme na Bollinger Bands, indikátor volatility a opět trendové indikátory, takže i tam dojde k kombinaci těchto indikátorů a Ichimoku jakožto trendový indikátor rozhodně nevynechám. Takže pokud byste chtěli zopakovat krátce, tak příští čtvrtek od 5 hodin. Tento seriál poté ukončí kolegyně Štanfestová a kolega Široký, kdy si povíte nějaké kombinace indikátorů, jak to zobchodovat, jak to dát dohromady, aby to dávalo smysl vám jakožto obchodníkovi, a kolega Široký se zmínil, už vám něco poví o konkrétní strategii, jak na tom založit strategii, samozřejmě ziskovou strategii, jo, proto to děláme, abyste vy byli ziskoví. Tak, tímto děkuji za pozornost, tímto končí oficiální část mého webináře, samozřejmě ještě se zdržím chvilinku, budu povídat ohledně otázek, pár jich tu je, pokud byste měli zájem o nějakou diskuzi, tak zde jsou moje kontaktní údaje. Jo, tímto se s vámi loučím a přeji hezký večer. Naschledanou. Tak, děkuji za vaši zpětnou vazbu. Samozřejmě, jo, Ichimoku mám hrozně rád, věřím v to. Takže do budoucna bych se rád připravil další prezentaci. Samozřejmě jsme limitováni časem a
je potřeba to sumarizovat pro klienty. Já věřím, že se mi to nespovedlo vybrat opravdu to nejdůležitější pro vás. Spíše to berte jako vodítko, jo, nějaký určitý manuál, jak se vzdělávat, jo, jakým způsobem, které informace si třeba můžete dovolit vynechat, které naopak. Otázka, jak to vložíme do grafu MetaTraderu, když si dáte ikonu vloží graf, vloží indikátor, tak bude ve složce trendové indikátory. V Fixstationu stačí v pravé horní straně platformy napsat ichi, ono to samo najde Ichimoku. To základní nastavení tam rozhodně nechte, to těch 9, 26, 52. Jo, těch 9, jak jsme říkali, je ten klouzavý průměr, který nám nejvíce kopíruje cenu. Ta 26 byla u toho druhého průměru, jakým způsobem jsme obchodovali křížení těchto dvou, a ta 52 byla u, jednalo se o ten span B, jo, tu druhou stranu mraku. Tak, poslední pár otázek. Ichimoku lepší na komodity? Opět, trendový indikátor nejlepší, když se najdete trh, který nám trenduje, jo, jako v poslední chvíli je zlato, je to určitě ropa, kde bych volil asi hodinový time frame, na Forexu bych si zvolil 4-hodinový, hodinový. Tak ještě jednou moc krát děkuji za pozornost, tímto se s vámi loučím. Samozřejmě další otázky vám rád odpovím na e-mailu a ještě jednou přeji hezký večer. Naschledanou.